Vážení posluchači, milí diváci, přátelé, kamarádi. Honza Nemark, Ondra Kuchář, další díl Blue Lineu, nebudeme to moc pomalovat, podíváme se na český výměny, které se udály přes léto, ať víme, do čeho nebo s čím do té sezóny jdeme. Ondro, vítám tě, řekni pár slov, taky pro lidi na úvod. Já chci všechny pozdravit, jsem rád, že jsme opět tady v našem uh, hološovickém uh, příbytku brlohu. Zimáčku Brlohu. Já se vracím z metalového koncertu, Honza do práce, pojďme na to. Pojďme na to. Pojďme to odpálit. Uh věcma, který jsme tady trošičku už řešili, na kousy jsme je v dílu, kde jsme řešili český golmany, uh, je to vlastně v rámci tradeů, který se udály přes tu letní měsíce, tak tam jde hlavně o brankáře. Petr Mrázek z Chicago do Toronto, Vítek Vaněček z Washingtonu do, uh, sorry, Petr Mrázek samozřejmě do Chicaga, z Toronto, Vítek Vaněček z Washingtonu do New Jersey Devils. My jsme to už poměrně rozebírali jako obsáhle, takže myslím, že pokud to máte zájem na tohle to se nějakým způsobem zaměřit nebo to poslechnout, dejte ten díl. Číslo Pavel Zacha do Bostonu z Jersey. Tam jsme to zase rozebírali v dílu s Bostonem, takže jsme to takhle jako projeli. To jenom, abyste věděli, jakou rychlostí jdeme do toho. Dobrý, to tak děkuji za za, za že jste byli s námi dneska u tohle dílu a Souhlasím <laughs> Ale daleko větší téma jsou české podpisy. Ty jsme vůbec ještě nerozebírali, přestože je to asi jedna z nejzajímavějších částí, kterou český fanoušek může sledovat. A pojďme hnedka odpálit to granátem, tím Lu největším. Lukáš Klok. <laughs> Tak Arizon necháme na jindy. No, Můžeme ji zmínit, ale jako... Tak taky asi... Taký, asi taký zmiň. Teďko hned, jo. Tak, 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 tak takový, takový, takový... Tak, Nařadíme granát Arizonou. Takový ostrý výkop chceš dát. Ondřej Palát, New Jersey Devils, 5x6. Bang! Pojď. Uh, Ondřej Palát, Jersey, 5x6, za mě super smlouva. Upřímně nečekal jsem, že dostane až takovýhle randál, protože už je to přece jenom trošku kluk v letech. Uh, měl v tampě dost velkou roli, jasně, ale tam, co vím, tak mu nabízeli jako úplně jiný prachy. Za prvý, jasně, nemohli si ho dovolit. Tak oni nemohli nabídnout víc, že jo? Nemohli nabídnout víc, jasně, ale trošku tam to byl balans na ty jako neúctě až k tomu hráči. Bohužel, oni mohli udělat ten prostor pro ně, mohli si ho nechat, že jo? Mohli nějak jako šlápnout do toho posledního někoho dalšího pryč. skončil tam McDonald's a další. Mohli jít někdo další, aby byl prostor pro, pro Paláta. Uh, věděli, že prostě se ho pozbydou, ale já jsem si říkal, dobrý, tak podepíše někde třeba 4 x a jako pětkrát šest teda parádní. A za mě jsou pro týmu, nevím upřímně, z kolika nabídek si Ondra Palát vybíral, ale Jersey je úžasný manšaft a uh, nechci předbíhat, ale budu ho jmenovat mezi možnýma překvapivými sezony, protože ten tým je skvěle našlapaný. Co jsem koukal na přípravu a na predikce, tak on by měl hrát začít s Jackem Hughesem hmm. a Šarangovičem ve druhé léně. To dává naprostý smysl. Že? A paráda, jako to je prostě to je jako super léna. myslím, že by jim to krásně mohlo šlapat. A těším se, co předvede a co předvede celý, celý Jersey. Teda. No já jsem taky rád, že se vybral ten manča, který ty nejlepší léta má mít před sebou, že to není takový ten, že by šel za penězma jenom někam, víš, ne to dohrát, to je moc silný slovo, ale nějaký manča, který je trochu na ústupu. Tady fakt rád. Na druhou stranu je třeba říct, že myslím, že do kolonky určitých překvapení Jersey šlo zařadit v posledních třeba dvou letech už. A nic že se to může zase reálně opakovat, že čekáš ten krok, který oni udělají směrem ať už do playoff, nebo k playoff, off Hele, nebo lepší výkony. Ale to, to je ta výhoda, to, když to poděláš, tak to může zase překvapit další rok, že jo? No, posouváš to, jak, to jak dlouho to tamto chránění, že jo, takhle. No dejme poslední rok, prostě no, teď už Takhle, čeklo. oni hráče, který převedli, tak převedli vyloženě ze zkušenost i z vyřazovacích bojů, protože chtějí naředit trošičku má uh, mládí těma zkušenostmi. Že? Přišel Erik Haula, právě za Pavla Zachů. Mm. Zachu, a Vítek Vaněček do brány, což samozřejmě ne, že by byl nějaký play-off mák, ale svý si odchytal už, zatím McKenzie Blackwood je, má obrovské problémy se zraněním, takže pozice jedničky by tam měla být v tomhle směru vyřešená. A jsou tam hráči, který odešel P.K. Suben, uh, už spíš než obránce, filmový producent, takže... Odešel, asi... odešel na věčnost. Odešel tak, na věčnost hokejovou. A Dougie Hamilton, tam jsou jako vynikající jména, že hokejo, jenom Jersey prostě v posledních letech trošičku uteklo z toho hlavního radaru. A teď se, na něj, teď se do něj zase chce vrátit a myslím, že jako palát je číslo jedna, letní teda jejich. No. Mně se líbí ta cesta, že brali jako hráče, kteří už poznali to, co obnáší vyhrát, že Ondra Palát, že ten má na, ruce prstínku víc než my dva dohromady, takže já, nám žádný, ten, ten... já jede jeden, a ten, ten není za like Stanley dobrý, nechme to být. a, <laughs> a je to podle mě hrozně důležitá jako vlastnost. Zkušenost, to, to, že ví, co to obnáší, dojít k tomu Stanley Cupu, jak moc to bolí. A zrovna on Palát je takový, že myslím si, že ač třeba tolik nebude jako mlít o tom mluvit, tak bude ve všem ostatním příkladem. Hmm. Co do pracovitosti, co do přístupu k hokeji. A myslím si, že může být přínosem i co do jako, uh, taktiky a věcí pro trenéra, protože prostě on ví, jako, co obnáší i ten vítězný hokej. Jak vyhrát, že on byl v té tampě, která prostě jako byla se přizpůsobit tak, aby byla úspěšná. A v tom v těch důležitých zápasech jako všechny mlela. Tam prostě to nebyly jako žádný přetahování se těsné věci, ale prostě oni byli jako jasně nejlepší. No je to jeden z těch hráčů, jako málo slov, hodně činů. Což je prostě cool, vždycky. A pojďme to na to uh, lehce zředit. Uh, Arizona, Lukáš Klok, Ronald Knot. Uh, já Já je řeknu jenom dvě slova. Pojď. Tucson Roadrunners. Dobrý. Tak to, máme to vyřešený? Ne, já jim hrozně přeju, ať, se prosadí. Upřímně t, uh, spíš to čekám možná o něco víc od Lukáše Kolka, který uh, ukázal už jako mnohokrát v posledních letech, že je skvělý ofenzivní back. A trošku jsem doufal, že už to zvládne na začátek sezóny, protože co si budem říkat, Arizona prostě není žádný jako star výběr. A už jsem tady změnil Arizona je vrakáč. Je to vr... v Vrakoviště. Uh, jasně, je to pravda, ale zároveň tyhle ty dva český kluci nejsou jako v na Vrakoviště. Jasně, z je to, zlízka, jsou... NHL, it, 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 to že? Určitě, tam, ale... to dohrávají hráči kariéru, kterou. O to víc bych čekal, že, že ten třeba že prostě ten dostanou. Prostě hmm? dostanou. Takže jasně, ne, to jo. A i teď jsem na to koukal, před natáčím. Ta obrana tam prostě je taková jako. Pff. Pff. Asi tak, no. no jasně. to... Pff. jo, jo. Ne, tak to šance tam určitě je, tady asi jako není úplně moc potřeba. Jakli je třeba říct, že oba dva už jsou teda teďka z prvního týmu venku, takže ta šance samozřejmě bude přicházet snad, teda až v průběhu ročníku. nicméně je to celek, který z hlediska šance pro český hráče z Evropy skýtá tu její příležitost největší, že jo, prosadit se a zahrát si nejlepší soutěž světa. O to víc právě jsem čekal, že zrovna třeba ten Klok, který za mě byl nejlepší český běh v Evropě, úplně takže jednoznačně, takže tu šanci dostane, což mm. může to přijít, on podepsal tuším lepší smlouvu na, na farmu, že tam není za ty úplný jako plebzy, takže uh, aspoň si jako tam jakž takž viděla, byť si myslím, že to jsou teda podobné kačky, jako měl, jako měl v Rusku, pře on tam byl slušně placený. Ale no, řekněme si, ještě jednu věc opakujme to, budou hrát v hale pro pět tisíc diváků. Univerzitní arena pro pět tisíc, která možná, takhle, budou asi, možná se dostanou na úroveň týmů, který jsou pořád vyprodávaný. No. tam může vyprodáno. zápas slubit. to zápas. A, a sedím... na tohle by mohl jako Twitter a Instagram Arizony dost jako těžit. Mohl no to by být ten, ten, ten funny tým teď. No to jo, no, to rozhodně. Nicméně Arizonu si myslím, že bychom se měli nechat do samostatního dílu. Někdy. A to, a třeba, to, třeba, třeba, s Chicagem. To bude třeba na dvě hodinky, ale pokud. No teď to tak času mám moře. <laughs> k tomu, k tomhle. No, jenom bych zmínil, uh, zkusím foreček, jo, můžu? Dej, pojď třeba lidi ocení. Kluci, kluci ve fotbale často říkají, jako něco se stane a tak takový jako ze strany, tohle by se v Anglii nestalo. To, co se třeba stalo, že jo. Tak já bych teď řekl, to s tou halou pro pět tisíc vole chudáků, tohle by se fenál nestalo. Hmm. Většina škoda. Dobrý, věď, Dobrý, ale pojďme. Ne, pojďme, pojďme dál. Uh, Vítek Vaneček, 3x3,4, to jsme tady rozebírali v rámci toho tradu. Michal Kempný, Seattle. Samozřejmě tak si je to, to, je známá česká stopa, že jo? tam prostě legendy, tam vysejí dresy prostě pod stropem, ty klaněček, ty to znáš dobře. Víme, víme no. uh, já si myslím, že to je dobrá adresa pro něj na určité znovu uživení kariéry po těžkých zraněních. A lehkým ústupům, že Michal Kempní, ta kariéra je hodně zajímavá z hlediska toho, že po trápení se potom v Chicagu dostal šanci ve Washingtonu a jednou z toho byl Stanley Cup, to je prostě příběh jako Hrom, který se určitě bude ještě skloňovat ve chvíli, kdy se třeba jeho kariéra bude schylovat ke konci. Nudím tě, nebo stačí říct, jenom úplně Ne, Já se jenom chci podívat, upřímně jestli náhodou není totiž Michal lidi, který jenom poslouchá, tak v tady má vytáhnul telefon, začal scrollovat, takže nevím, no tak já budu pokračovat sám nějakou menšou, lehkou. Dobrý, Michal Gemplín, <laughs> myslím, že svět je dobrá adresa, proto trochu to jako rozjet. Víš, tady je A... šest obránců. Jasně, on tam není. Není tam projektovaný. Není tam projektovaný. Ale Já to, musím, bude to mít těžký. Bude to mít, je to kádr, máme kam, měslič, se, kam se prosadit, nemluvíme tady o Arizoně nebo o Chicagu, v současné chvíli, to je kádr, kam se ale prosadit může. Jako jo. Kdyby šel do Calgary, tak je to, tak je to v pasti. Hmm. Ale v světlu ta šance jako je se čichnout k zápasu. může, není tam ale nebude to hrát, na kterým ten kádr bude stát, taky dostal roční smlouvu na 750 tisíc. Ne, upřímně, on je rád, že tam je. Tam jako, zůstal v NHL. Nevím, jako. jsme tam už bavili, ale on byl, měl už v budoucí, nechci to nějak jako přání, měl v ruce pero smlouvu hotovou se Spartou a stačili jí podepsat, byli dohodnutý úplně na všem. Sparta s ním počítala a pro Spartu to byl dost těžký nakonec zásah, že, ho, Neklofla. že to neklaplo, že ho neklofli. On odešel do, do Ameriky zpátky, samozřejmě nadšený, mu to všichni přejem i podle mě, jak jsi říkal, si je to dobrá štace. Taky je to tým, který by mohl jít nahoru po té první sezóně Nováčkovské úvodní. Jo, ta byla tristní, no. Ta byla hrozná, horší už to snad být ani nemůže, uvidíme. Ale jo, no, jako nechci řešit Spartu, ale Michal Kemprý, dobrý. No, snad bude hrát, snad mu vydří zdraví, protože to u něj je klíčový, že ho Už několikrát stalo, Takhle. že ho to pokosilo. Když, když se odchod do Sparty jako od, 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 odsune o jeden rok, O dva, nebo do Evropy samozřejmě, nevím, jenom o tom, klubu, tak se asi s že? jo? jeho kariéry, hmm. takže... David Krejčí, Pavel Zacha, probrali jsme v dílu uh, s Bosnem, můžeme uh, přeškrtnout, ale je dobrý, aby tady byly zmíněny ty jména, aby prostě bylo jasný, že ty signings Tejko, tady proběhly. Jenom Pojďme si říct, to bych chtěl zmínit, oni fakt budou hrát spolu. celou no, sezonu prostě, Zacha, Krejčí, Pastrňák, první brázda, Bruňc, paráda. Taylor Hall že se zranil, takže co, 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 ty, ty okolnosti k tomu jako byly dotlačené do jisté míry i trochu. Dneska v noci vyhráli 5-4, český kluci, všichni měli 2 až 3 body, nechci říct 1 plus 1, a někdo z nich měl 1 plus 2, ten gol od Davida Krejčího, nádhera, čukačka. po ose, Zachar akci výš. Pasta potáhlo po křídle. Viděl jsem. Spíš pro lidi, pro lidi, pro lidi ne pro mě. Já to popisuju právě jako rádio ve víš, aby jako lidi, jako. lidi viděli, protože tady to nevidí, tady vidí naši atletickou dráhu. Ale <laughs> <laughs> ale jenom jako nádherný go David Krejčí, nejistotu víš, úplně haluzácky přehodil golmana, tečovaný haláka, tolik asi ukazuju teď na, na prstech jedné ruky, asi o 3 cm byl puk za lejnou, gol platí, česká radost, pojďme dál. Dobrý. A Twitter se zbláznil. Twitter se no to jako Jirka Vítek hned sdílel tak prostě Jirka. Jako, jako video výbuch prostě, randál. Jirka spí podle 20, 20 až 25 minut denně, takže to, to, to je schopný pokryt jako kompletně. A to ještě během odpoledne jenom. A to jenom odpoledne, hmm. souhlas. Uh, Martin Nečas uh, z Caroliny, dva roky, tři miliony dolarů ročně. a uh, a myslím, že tam není moc co třeba dodávat. Z hlediska vedení naprostý bridge, crucifix, ukaž se už, dej nám prostě 70, 60, 80 bodů do sezónu a pak se můžeme bavit o velkém zvýšení tvýho platu a ten prostor tady máš, dostaneš ho. Myslím si, že z hlediska toho postavení v rámci hierarchie týmu se vůbec nic nemění, ale teďka tyto jsou nejklíčovější, to jsou nejklíčovější roky časové kariéry, ne z hlediska k znání, nebo tak, to si hmm. myslím, že asi by na ně nikdo neplyval, kdyby se to nějak nepovedlo, ale z hlediska jako finanční gáže do budoucna. Dej mi víc. Dej mi víc, přesně. Marto, dej, dej jim víc a oni ti dají potom taky. Taky se ukázal už v přípravě, měl úžasný zápas teď při výhře sedmigolový před pár dny Karoliny. Chválený, zase udělal podle mě i trošku krok nahoru co do fyzicky, je fakt jako nabušený. Kdo ho zná ještě z to bylo jak postavíte tyčku do fazole, že jo, na, zahradu, tak takový on trošku dřív byl, jasně. je docela nabušený, má tam neuvěřitelný jako styl oblíkání. Potkal jsem ho v, létě dvakrát na zápase fotbalové Sparty, jako neskutečně, takový ten, takový ten klobouček rybářský, víš, XXXXXL nějaký, Mikina. prostě oversize jak hovado, prostě takový ty bagage, kalhoty. Říkal jsem si, tak jako, tenhle kluk je. Confidence. Ne, jako paráda. To tam, no, jako věří si, dobře. Jako může se, jako dovolit. No jasný, prostě. dobře. Jako kdo z nás si může vzít rybářský klobouček no, a, nedostat no, jako hejt. Podívej se na nás prostě, jsme normální kluci Já a v tomhle přijít jako. No tady bych slíznul jako trochu jsme. No právě. No, to jo. Uh, Filip Zadina. Uh, myslím, že líbí se mi, že ten, oni vlastně do jisté míry samozřejmě Martin Nečas je hlediska úspěšnosti v a kariéry uh, tam o něco dál, už, už svý nějaký ostruhy získal. Nicméně uh, oba dostali Nechci říct podobnou smlouvu, protože nečas bere větší plat a to výrazně větší plat, nicméně ten, je to prostě bridge deal, s tím konečně se krucifix ukáž, ať to, jinak dej nám najevo, že to toho můžeme počítat a že ti můžeme nasypat zároveň. Budu. Pojď, dej mi víc. no jasně, Ten, příběh je tam stejný, ale tam se dá jako popsat Je to Ani ale u Filipa Zadiny je to mnohem hlasitější, dej mi víc. No, taky dostal, na stranu dostal na tři roky. Já jsem si myslím, že prostě nevěřili mu, že to za ty dva roky třeba dosáhne, takže mu to mohli si dovolit. Pro ten klub je to výhodnější, že jo, mít za, tyhle peníze podepsanýho na tři, ročníky. Ale rozhodně, tam to křičí, ta výstražná kontrolka, hele, pojď ty dávat. Už je, fakt čas, protože už měl těch šancí dost je mu vyčítáno horší bruslení, horší bránění a upřímně on má dávat i góly. Jasně, je to těžký, když hraješ pár minut za zápas, hraješ spíš třeba druhou přesu než, než první, ale prostě i tak to musíš prodat, musíš to ukázat, musíš si dostat do těch šancí. Hele, čekáš to? Protože i jako nějaký facelift uh, Detroitu se změnil výrazně. Tam přišly ne snad, by gigantický jména, ale zajímavý jména, který jako vyladili ten kádr, co se týče uh, nějaký um, celkový kvality toho manšaftu. A jestli teda bys z takhle z jedničky řekl, hele jo, ten jede. Protože já si myslím, že tam jsou jiné jména, které jsou schopné jako Určitě. ho zastínit pořád A i, I, I třeba český, jako konkrétně. no, konkrétně to si můžeme říct jasně, určitě více věříme oba Kubovi Vránovi a Davidu a do, Dominiku Kubalíkovi. No, no. To jako si myslím, že ty dají ty daj gólu víc, ale no, jako za mě už může vlastně jenom překvapit ten Filip Zadina. Že už prostě už je v pozici toho, že už to ani tolik se hodně neočekává. Jasně byl to vysokodraftovaný hráč, ale už je to sakra několik let dozadu. Už to není ani ten jako mladinký prospekt, který si může, být, může mít omluvaný výkon i tím, že ještě si zvyká na NHL, on ještě mladý, už obouchává se, víš? Tjvě, ten už je otlučený, jako jak, jak o zembou, to už. Takhle, ještě je, je, je tam, je jedna, a dal, podle mě hodně zásadní věc, kdyby, po, jasně, Detroit byl hodně na chvostu a draftoval vysoko, ale kdyby po něm přišli nějaký mladý hráči, který by třeba byli draftovani taky vysoko a vybouchli by podobně, tak se na to takhle nedívá, že ty máš přímý měřítko se spoluhráčem, jako je třeba Lucas Raymond nebo Moritz Zahydr, že jo, který získal Kaldra. Jasně, jsou to jiný typy hráčů, ale ty tam vlítly jako z jedničky, Těžký. bez žádného velkého. Těžký. No. A, a, takhle, a, to ty přímo, že jo, jako můžeš se na to dívat takhle tím způsobem, že se, se porovnáváš s těma dlemenami. Já jsem to porovnání nikdy není dobrý, jako z hlediska sebevědomí, je to, je to hloupost, ale v rámci toho klubu takhle ty stejní mladíci tam jsou. No. Takže to ten tlak je ještě jako v očích, ne možná snad jeho, to by asi by byl dobrý přístup, ale v očích vedení rozhodně zvyšuje. Hmm. A jo, jo, tak to je klíčový Hmm, ročník 2 z, z jeho, směru. A David Rittich, poslední jedenkrát x 900 tisíc, toho jsme taky probrali v rámci, v rámci uh, dnes videa. Dnes Tam dnes není moc čistý konto, Jasně. vyhráli 5-0, výborný zápas. Ne, to, stojí, Jets, to je chat, to je dynamit, jako to je, to je, to je vlak, který nestojí. Dobrý, nechme to být, uh, uvidíme, bude to asi dvojka, jasná, za, jasná, za Helebakem, ale minimálně jako příprava dobrá, podobně teda ještě zmíním jenom Dana Vladaře, odchytal super přípravu, čtyři zápasy, tuším, že nějaký 103 střel, dostal 6 gólů, 94,5% úspěšnost, super věc, jak jsme se bavili už minule, řekl si o místo, o větší prostor za, za Mark v Calgary a mohl by dostat ještě více zápasů než, než minulý rok. A tohle třeba můžeme vidět i u Davida Reticha, který poslední rok prostě byl mizerný, skoro nechytal, když hmm. chytal, tak to nestálo za moc. A teď uvidíme samozřejmě, jak říkáš, že je v kvalitním nabušeném týmu. Takže... Jasně, to jsou ta divočina. Rozhodně. Poslední věc, kterou to uzavřeme, jsou hráči, kteří byli vysoko, vysoko draftovaní a podepsali okamžitě smlouvu nováčkovskou. David Říček Jiří Tomáš Hamara, postupně David Říček v Kolumbusu, Jiří Kulich v a Tomáš Hamara v Otavě. Je to hodně velký zvaření z vody, ale je to taková tradiční otázka, která by asi zaznít Čekáš, nebo spíš doufáš, že některý z nich tam rovnou prolítne na elitní jeviště? Uh, tak uh, Jiří Kulejch, zvaný Jirkul. Jirkul, uh, našem, našem tady, ten naší hantýrce, redakční Jirkul. A David Jiříšek byl Jiřul. A, <laughs> a myslím, že Jirkul, Jirkul ne určitě, že jo, ten už je oznámeno, že začne sezonu na farmě. Možná, co vím, tak se trošku ještě řeší, že by jako šel dokonce i zpátky do varů, což ale si myslím, že neklapne, že, že si ho nechají uh, za mořem. Uh, a teď nechci říkat, jestli může na farmu nebo ne, já si, nejsem si jistý jako hráč letos draftovaný, jestli může začít na farmě. Spíš si myslím, že ne, ale uh, do toho se nechci pouštět. Uh, těžko, já myslím, že Jirka, byť fyzický fond má, je to silný hráč, dobrý bruslář, tak si myslím, že letos uh, tu šanci nedostane, byť je v Buffalo, který taky tak nějak furt jako čeká, že už tam ten přerod tam se rodí už asi 15 let, že jo, to je hmm. docela dlouhý porod. Tio, to je přirod, to, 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 bych, to bych nepřál, ty, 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 že někdo takhle porodá. Je to, to bolavý, nevzal. je to bolavý. No a David Jiříček tam se uvidí, protože o, že, o, za pár dnů začíná ex, Extraliga. začíná jsme z degenerovaný NHL. Extraliga už běží, jo, samozřejmě, to jsme napřed zase před, před, před něma. Ještě, <sluzí> že se nevytáhnu, jako <sluzí> atletiku tady, víš, a kdy se ti boj? Ten už taky běží určitě. Hele, David Jiříček pořád je nahoře. Pořád si drží to, to místo v kolumbusu. Na svozlu už byl poslán o, o patroníč, ale to bylo by to super. Na druhou stranu, já tomu nevěřím z pohledu jediného, a to je to, že uh, není, není to žádný kliše, že obránci dozrávají prostě později. A naskočit v, hned po draftu v 19 do NHL mezi ty obrovské chlapy, ohromný do úplně tempa, který on prostě nezná. Jako Mnoha podrava... hráčům to spíš i ublížilo, že Právě. Je tam foukli. Přesně tak. A to si myslím, že kolumbus bude opatrný, protože ví, jaký má nějak to nezveličil klenot do obrany v Říčkovi, výborné obránce, fakt si myslím, že jednou to bude jako hvězda česká, na kterým bude i stát nároďák, mm. protože on nároďák, jak sám říkal, nikdy, nikdy neodmítá. A bude i hvězda finál a myslím si, že nebudou chtít Kolumbus riskovat to, že ho prostě regulárně uvaří hned v prvním roce. Já myslím, že zápasy dostanete dále. No a bude jich třeba těch devět, Jasně, že? aby se prostě nerozila, no, ten, ta, nerozila ta smlouva, že, mm. a tak dále. Takže, ale jo, i z hlediska fyzického fondu, to všichni víme, že je schopný hrát na dospělý úrovni, už ukázal to minulý ročník na mistrovství světa a tak dále. A máš nějaký dotázek? Něčím to zakončit, něco, co bys jako chtěl položit, ještě zmínit? Hmm. No, ještě možná jsme netukli jedno jméno, Martin Frk. Hmm. Za mě jako docela zajímavý jméno taky, už se pere o tu NHL prostě taky, jako je to terminologií porodu velice dlouhý a, a bolavý. Uh, Byly tam takový světlí momenty byli. v rámci Los Angeles třeba na posledy, ale je to vyloženě hráč, který je tam jako tak jako, jak to říct, zaháčkovaný natolik, že ten ani podle mě neuvažuje o tom, že by se vrátil jakýmkoliv způsobem do Evropy. Ten prostě má zámoří, to je jasná cesta, je mu už 28 let, to taky třeba zmínit, má granát jako hovado. A, uh, se a nemyslíme tím smlouvu jako Jasně, co dva, má jako opravdu reálně jako střelu, jak, jak blázen, jak když kopne kůň, jak se mi hokejisti říkají, ale v žádném kádru to nevyšlo natolik, že by získal stabilní roli. St. Louis, těžký. Těžký, no, zase to nevypadá, zase to nevypadá. ale já si upřímně myslím, že kdyby nebyly uh, Trable v kahel, jaký jsou teď, co do politické situace, tak už tam možná byl teda protože on prostě by tam měl ohromné nabídky. Tam ty kluby NHL by, no, no, by na, to slyšeli. By měl všude ohromné nabídky, že? to je jak velmi kvalitní hráč. No, ale... tak jako v porovnání s tím, co teď bere v Americe, že? jo, tak on by si v Rusku polepšil. No, pochopitelně. Že? Tam by měli jako vizici toho, že mají frajera s nejtvrdší střelou na světě pomalu, že? jo, což v THL tam jako trhal, trhal, absolutní rekordy na farmě ale, ale uh, jo, to, to, už jsme se o něm bavili taky několikrát v minulosti, tam jsou velký deficity, bohužel. Skoro, Arizona neměla zájem za mědr. no ale já si myslím, že prostě on není hráč pro NHL, upřímně, to je, on má tak velké deficity co do ostatních činností herních, že prostě ta střela. Tak z nějakého důvodu ty šanci nedostal jako víc se usadit že jo, v tom prvním káru, A málo kdo roky. tam je třeba schopený podle FNH udělat to, co udělal Václav Radia v Třinci, že měl Erika Hrňu na 13. útočníkovi a dával jenom na první přesu tady do, do své do kanceláře na vrchol pravýho kroužku, odkud on to posílal prostě jako stříl a dal. Dával góly, on byl tím pádem spokojený, jo, protože on si byl vědomý svých jako herních trošku deficitů a limitů, takže čekal na, tý, na tom no, té to, lavice na 13. To fenál nejde. Já si taky myslím, že to nejde. To neuděláš takže... místo jenom kvůli prostě přes jednomu hráčovi, to, to nejde. No. Musíš hmm. prostě mít kom, tu komplexní záležitost, to tady použil. na druhou není... stranu, jako za ty, za, ty, prachy, že on bere 750 tisíc uh, ročně, to jako to si. Bys byl jako dobrý frajer, bys takový dlouho frajera a ho na 20 gólů ročně víc třeba. <laughs> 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 jasně, no. Ale asi to nestane. No, asi to nestane. A na druhou stranu je to borec, který určitě ho podepisuje s tím záměrem, že ve chvíli, kdy kdokoliv uh, tě vyhoří nebo vypadne, tak tohle, když vytáhneš nahoru, tak víš, že se nemůžeš spálit. Jako ten už to odehrál toho tolik, ne, ne, aby to neznělo, že to je nějaký neskutečně zkušený hráč, to vůbec, ale v zámoří toho odehrál tolik, mm. je tak zvyklý na ten hokej, mm -hmm. že okamžitě je, je, je schopný do toho vlítnout. A několikrát se to stalo, že, jo? že do sestavy Kings vlítnul a v první dvou zápasech třeba tři, tři góly. Jako. Mm. Takže... Pak tři a zase šlo dolů, Jasně, pak se to zase vrátilo do těch nešťastných kolejí, ale s tímhle tím ho prostě vedení blues bere. No. Dáme si lehkou pauzu, jdeme na další díl. Pojďme.